hlášení o spoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 582 linky E3 dopravce České dráhy ze stanice Nové Zámky s příjezdem v 10 hodin 11 minut bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na vlaku. Attention please, delay announcement. The EuroCity train number 582 service EX3 operated by České dráhy from Nové Zámky arriving at 10:11 is delayed by 15 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 222 linky X2 dopravce České dráhy ze stanice Štěvina s příjezdem v 10 hodin 45 minut bude o 55 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu opožděného příjezdu vlaku ze sousedního státu. Attention please, delay announcement. The EuroCity train number 222, service EX2, operated by České dráhy from Chilicon, arriving at 10:45, is delayed by 55 minutes. The delay may change.